Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 21, 27, 57, 15, 46, 34, 74, 37, 78, 73, 10, 67, 54, 60, 77, 63, 13, 66, 76 a číslo 39. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 9, 2, 8, 2 a 3. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.